mi llamador es porque lo la suena. Uy, suena Tenerife, gravísimas. Pravděpodobně poslední dovolená předtím, než porodím Trevora. A tady to je videoblog, nebo co to je? Tohle je videoblog, přesně tak. Já vás zdravím, milé těhulky. Asi ne každý je takový blázen jako já a můj manžel, ale ještě včera jsme nevěděli, kam poletíme a dneska už jsme na Tenerife. Juhu! Tam je Pico del Teide. Zvažuji, jestli se má mít. A ve kterém si týdnu? Ve 26. A tuším, že od nějakého dalšího prý už se nemá lítat, nebo něco takového. Ne, ne, já jsem si to četla teďka na Czech Airlines, pustí vás do letadla do 34. týdne, ale je problém se nechat pojistit, myslím, od 30. týdne je problém se pojistit. Když nám do toho mluví Waze, my musíme přijet do levého pruhu a jedeme na Costa Adeje. A do Los Cristianos, Los Olivos a já nevím, jakých všech losů. No, takže Trevor zval za tento týden vlastně již druhý let, protože je opět pátek a zase jsem letěla, takže jdeme si užít poslední dovolenou. Chystám se hodně odpočívat, protože jsme to měli teďka hodně náročné, musela jsem hodně pracovat, hodně cestovat. V letadle to byl trénink na děti. Protože před námi seděly dvě holčičky, byly fajn, pohoda. 3 a 5 let a docela jsem to i zvládala. Si i myslím, přes svou nenávist k dětem, takže náš dobrý. Náš malý ďábel potom jednou v letadle taky bude tak šikovný a hodný, jako byly ony dvě. No, anebo bude takový užvaný, jako to dítě před nima. Takže my si to jdeme užít, uděláme vám ještě nějaké videa z toho, jak je to tady krásný. Řeknu vám, jestli jsem vylezla tu 4000, nebo jsem se na to vybodla. Ale zatím mi to docela láká, já už jsem tam teda byla, ale Tomáš tam ještě nebyl. Tak se vygooglím, jestli můžu a dám vědět. Mějte se.